vybrali si Holky a mašiny. Čas zatím kolem minuty se střiknuté a mají naběh na vítězství, holky. Jenomže to už tady bylo. Už tady bylo to, že děvčata vyjížděli v první minutě a pak se nepovedlo na té lodi. Teď se musí odrazit od toho břehu. Je zatím vedoucí čas. Holky, když se vám to povede, máte minutu a půl. Ano, to je ten spodní vír, o kterém jsem mluvil, který je v tom rybníku a zhruba v této části začne ovlivňovat jízdu lodě a vítězné kolečko. Ano, jestli bude vítězné, bude to opravdu famózní, protože udělat si kolečko ještě vyhrát. Šanci. Jestli to vezmete rovným směrem, máte šanci. Minuta pět, nebo dvě minuty pět, ale zatím ten čas vedoucí je 2:21, pokud si dobře pamatuju. Jak to dopadne? 17, 18, nevyskočit z člunu, to se nesmí. A zase vidíme krásné zaparkování vedle. Nedotknout se, to jsou vteřiny, to jsou vteřiny. A už máme 10 vteřin navíc. A taky po nadějích na první místo. 2:41.